Dobré ráno, 21. srpna, den 103. A dneska nespěchám, je 7:45, já jsem teďka dosnídal. A což je vidět. A dneska mě čeká jenom zhruba 8 kiláků do Mazuma Village, se to myslím jmenuje. Je to jenom prodejna, je tam hospoda a je tam možný stanovat zadarmo. Jsou tam sprchy, pračka, takže dobíjení, takže tam dneska zůstanu. Udělám si to takový odpočinkový, jenom těch 8 kiláků. Co mě čeká, tak to je volání do Big Agnes. Proč se neozvali už? A takže uvidíme, protože s tím stanem jako on jak však stojí, jo, ale musí být pořádně takhle vypnutý ze všech stran a nevím, jak by to dopadlo, kdyby byla nějaká fujavice, tak si myslím, že by to nedal. Protože tam ta tyčka je prostě už zastrčená, zlomená, takže tak. Jinak jídlo se mi teďka podařilo spočítat úplně perfektně, nebo trošku spočítat, trošku to byla náhoda. Zbyly mi už jenom 3 tyhle ty tyčinky po snídaní, takže ideální, takhle to má vypadat. Správně se má dojít do místa pro resupply, pokud možno na prázdno, nebo skoro na prázdno, aby se zbytečně netahalo od obchodu k obchodu jídlo. Tak jo, v noci nepršelo, byl relativně klid, jednou tady proběhla nějaká vysoká, ale to byla rychlost. Nevím, jestli něco nahánělo, nebo nevím. A jinak se spalo dobře. No, jinak je samozřejmě vlhko, všechno je to zvlhlý, protože jak pršelo, tak přes den, tak je to tady všechno prostě mokrý. Nic neuschne, takže uvidíme, jestli třeba přes den. Zatím je zataženo úplně, takže doufám, že přes den trošku vysvětne sluníčko, abych to mohl posušit. Tak jo, dobalím se a vyrážím. Tak, tohle to byl kemp u takovýhleho lesního jezírka, no spíš bažiny. Tak a vyrážím. Někdy je sranda si číst ty komentáře. Teďka třeba přímo k tomu Crater Lake je tam nějaká brána, kde se platí nějaký poplatek vstupný. Jo? Což je trošku, jako není to moc, jo? Ale nevím kolik. Ale teoreticky s tím PCT permitem by se platit nemělo. Jo? Jenomže ono to PCTčko vede trošku bokem, ale každý samozřejmě chce jít podél toho kráteru, jo, kolem toho jezera. A tak jsou tam komentáře, že se bavili s rangerem, když byli někde bokem, a že jim radil, kudy to obejít. Jo. Jinak to vybírají přímo rangeri. A říkají, jako tenhle ten říkal, že to nesnáší dělat. Takže radil lidem, kudy obejít tu bránu, protože to je jenom jakoby brána, ale samozřejmě žádný poty nikde nejsou. A jsou tam boční traily, kde to není. Jo. Tak to je docela sranda, když vám výběrčí radí, kudy jít, abyste nebyl vybrán. Tak jsem na trailheadu a mířím do Mazany Village. Akorát se zbavím odpadku. Tak jsem v kempu nebo před kempem, tady je prádelna. A sranda je, že je to tady zdarma. Asi to měli tak rozbitý ty mincovníky, že to nakonec udělali zdarma. A hajk všichni hned poradili, ať si to sem dám hned prát, že je to tady hrozně vytížený. Takže bezvadný stihl jsem prázdnou pračku. Ještě jsou tady dvě.
a sušička je hned vedle, takže když si vyperu a pak teprve půjdu na sprchu a na další věci, na jídlo. Krámeček je hned tady vedle, jsem si koupil pivko a tady je hikerbox. Jinak jídlo tady v tom krámečku je pěkně drahý, takže ale já už jsem si nabral z hikerboxu jídlo tak na 3 dny. A oni to sem hážou kempři, který odjíždějí, tak sem prostě vyhážou věci, které už nechcou, a jsou tam normálně ty knory a takhle, takže jsem si to nabral. Super. Jinak tady jezdí takovýhle autobus, jestli se to někdy dá nazvat. Říkají tomu trolej. Je to zadarmo. A jezdí to k Crater Lake. Zítra využiju. Zítra se tímhletím svezu. Odjíždí to v 9, v 10 a v 11. A naspátek to jede jenom ve 3. Naspátek už nepojedu, já budu pokračovat dál. No a až do Peru, tak hodím sprchu a pak půjdu tam na oběd. Do Any Creek. Signál je tady naprosto tragický. Pouze Wi-Fi, na která vypadává a v podstatě nefunguje. Tak sice tu není signál, ale za to sprchy krásně horký, zdarma. Všechno bylo v ceně zdarma, takže jídlo, šampon, všechno tam je. Super, super. Vypráno, usušeno a jdu na oběd. Tak, konečně jsem se dovolal do Big Agnes. Bylo to teda napínavý, protože za A moje angličtina a za B signál tady není žádný, takže pomocí Wi-Fi volání na telefon přes Wi-Fi, a to Wi-Fi bylo velmi špatný, ale nakonec pochopili, že mám slabý signál, a dál už si se mnou dopisovali přes e-mail, takže dobrý. A jsem s nima domluvený, že mi pošlou ty náhradní díly, co potřebuju. Potřebuju ten středový díl plus jednu tyčku, kterou jsem zničil tím, jak jsem to tam nouzově spravil. Nakonec vůbec neřešili, kdy jsem to koupil, jak jsem to koupil. Řekli, že normálně každý díl stojí $4 plus poštovní, ale tím, že jsem PCT hiker, takže samozřejmě mě to pošlou zdarma. Jo, to tady pořád ještě funguje, nebo pořád to tady prostě funguje. Kouzelný slovíčko PCT hiker, takže mi to pošlou. Já jsem si našel nějaký místo 7 dní přede mnou, kde přijímají balíky, takže mi to tam pošlou, snad to klapne všechno. A tak, jinak tohle to je teda obrovský kemp. Teďka jdu na místo, kde mají PCT hikři to zdarma. Prostě jdu asi 7 minut a tady každý ten spot má spoustu soukromí, jo? Takže to není, že byste byli namačkaný na sobě, ale vypadá to takhle. Jo, takže asi tak, u každého spotu jsou bareboxy plus stoleček. A já teďka ale musím najít ten pro PCTčko. Tak, stan je postavený, nebo to, co z něj zbylo. Jinak takhle vypadá kemp tady v Mazama Village. Tady je hned barebox. Tamhle suším spacák. Zatím je stoleček, ale byla tady takováhle židlička, tak jsem si ji vzal. Americká. Tak, dneska odpoledne mám teda volno a zítra ráno vyrazím na Crater Lake, zkusím, jestli seženu ten permit, pokud ne, tak to proběhnu až za Crater Lake.
Zítra v 9 hodin pojedu tou trolejí, tím autobuskem ke Crater Lake. Tak to je sranda, sedím tady a nabím si telefon a potkal jsem, nebo tady prošla okolo holka Fiona, nevím, jestli jsem se o ní bavil, je to ta holčina, s kterou jsem jel autobusem ze San Diego ke Scouta Frodo, jak potom měla při testu COVID, takže holka to došla sem, to mám radost, že jsem ji zase viděl, jsme chvilku pokecali. Jinak tady prostě sedím a okolo chodí kempeři a vždycky řeknou, ty jsi hiker, jo, PCT hiker, jo. Tak jsem dostal pivo, jo, takže ještě chvilku posedím, třeba ještě něco vyžebrám. A ne, že bych prostě jenom tady sedím a nosej mi to, no. Tak, tohle je jídlo, který mám z hikerboxu. To jsou čínské polívky, vždycky s nějakým olivovým olejem nebo s ničím. Knor. To jsou zase polívky. Velká bramborová kaše, to je těch 8 porcí, takže tak 4 nebo spíš 3. A velký trail mix. A tohle to je, když nepočítám snídaní, tak to je na 4 dny oběd a večeře. Musím dokoupit snídaně, 4 snídaně a mám vyřešeno na 4 dny jídlo. Super.